Hej, zajtra, hej. Jasne, jasne. A dneska nejdeš normálne spať, či nič? Jak myslíš normálne, počkaj, spať? No, že teraz pôjdeš spať a ráno sa zobudíš, či jak? Nie, to nepôjdem spať. To by som si... Šialený plán. Dneska idu do toho. Som sa rozhodl, že takhle po ránu si hodím po 5 letech lyže a dneska si dám koupačku. Prvýkrát v živote v takhle studený vode. Ešte napadlo ma to, takže budu to vyskúšať. Už si necítim nohy. Už si necítim nohy, zima jak svině. Dám tam ještě poslední vles. Ty vole, to je zima. Nejhorší, že si necítím chodidla. Dám si poslední vles, pak se oblíknu, ty vole, už to nebudu dávat. Chcípám. Je to studený jak svině. Ale příště? Příště si vemu hlavně boty do vody. Že ty kamínky, jak jsou tam na spodku, tak to je docela masakr. A jak si necítím nohy, tak nerád bych bol, abych si rozrezal chodidla. Takže příští týden nebo možná o víkendu uvidím, jak bude počasí a jak se mi bude chtít. Nebo chtít se mi bude určitě, ale nevím, jak budu časově na tom, že musím někdy jít spát a teďkom jsem zase nějakých 17 hodin vzhůru. Je vlastně jsem byl ráno na ski alpe. Dal jsem si hezky ski alpy a tam jsem trošku vymrznul, ale docela dobrý, užil jsem si to. A hlavně nebyl čas na spaní, no. Teďkom se jenom oblíknu, sednu si do auta na chvíli, ať se pořádně prohraju, ať nejsem nemocnej. A když tak možná ještě pak něco natočím, si spíš hodím někde hamaku a půjdu si odpočinuť, že rovnou staděl to pak už jdu. No, není to, že rovnou, ale za nějakých pár hodin jedu do práce. Jaj. Tady aspoň nefouká. Joja. Venku jsou teďko někde kolem 8 stupňů sluníčko. Ale voda má docela dost, že v noci bylo minus 2 nebo kolik tady. Nič, zahraju se, pak si půjdu hodit někam hamaku. A když tak tam něco ještě natočím, a když ne, tak tohle
Hasta la vista.